situaci po porážce. Doma se Slováckem, byť ten výkon byl z mého pohledu paradoxní možná nejlepší, který jsme podali na jaře a prohráli jsme 4-0, takže psychicky to bylo hrozně těžké motivovat hráče. A samozřejmě zvolili jsme taktiku na vlnec jedinou možnou, věděli jsme, že doplně budou mít problémy. Chtěli jsme být hodně aktivní dopředu, při zisku balónu, ve středu hřiště chodí dobrý půl, co se nám dařilo. Vytvořili jsme si 3, možná 4 čistě golové šance, Levakovič 2 vyloženě jasný zavraždil, nebo nevyužil a pardon za to slovo. A nevyužil svoji šanci ani Vachoušek, dorážku do prázdné brány, bohužel dal to vedle. Myslím si, že co se týče toho, tak jsme na šance asi vyhráli. Samozřejmě, že ten bod, když se ten zápas bral, takhle trošičku si říkám, že dneska vývoj ty tabulce, že mě to mrzí po průběhu toho zápasu. Samozřejmě obrovský respekt Jablonci, ale myslím si, že oni si čistou golovou šanci za 90 minut ani jednou vypracovali. Takže z tohohle pohledu jsem spokojený, hlavně po taktické stránce, že hráči hráli výborně a ten zápas zvládli, tak samozřejmě pro nás ten bod má obrovskou cenu, hlavně psychicky, že moci se přesvědčili, že už ten výkon ze Slovácké nové a musíme se zvednout a musíme se odpíchnout a potvrdit to v dalším zápase. Tak my jsme věděli, že to bude velice těžké utkání, protože Teplice samozřejmě vědomí si toho, že jsou na post po tom včerejším vítězství Příbrami na posledním místě tabulky, že to podřídí obrané hře, tomu i odpovídalo složení, kde nastoupilo vlastně se dá říct 6-7 obraných hráčů. Pro nás to znamenalo trpělivost, prosadit se nějakou kombinační hrou, jenže bohužel my jsme si prakticky za celý zápas nedokázali vypracovat nějakou vyloženou golovou šanci a tak nakonec musíme být rádi, že Teplice nedotáhly žádný z těch protiútoků do zdárného konce, takže nakonec, jak říkám, musíme být rádi za to, že to utkání skončilo bez branek a získali jsme body, když samozřejmě spokojení nejsme, ale tak to ve fotbale chodí prostě. A na to, abyste vyhráli, musíte dát gól, to se nám dnes nepovedlo a už asi vzhledem k tomu té taktice Teplic, že my jsme se první poločas vůbec nedostali do tempa, ve druhém poločase už se to trošku zlepšilo, dostali jsme trošku Teplice pod tlak, ale ne, stejně to nevedlo žádné praktické nějaké čisté gólové šanci, takže, jak říkám, musíme bod brát a příští týden nebo za 14 dní hrajeme v Příbrami a pokusit se bodovat tam.